Pro dnešní minutku jsem si vybrala mapy, které Městská knihovna půjčuje ve velkém spektru, a to jak Českou republiku, tak i zahraničí. Já jsem si pro představení zvolila mapy Krkonoš, které půjčujeme jak 50ky turistické, tak cykloturistické 70ky a nově vychází 25ka. Od Eurokartu, a to jsou jak turistické, cykloturistické i lyžařské mapy. Krkonoše můžeme najít i ve specializovaných mapách, jako je podzemí České republiky nebo rozhledny České republiky. U některých map jsou i přílohové sešity s popisem tras.